Marcel, ty jsi skôr typ, že chodíš na čas, alebo stále meškáš? Vždycky na čas, vždycky chodím radši dřív než pozdě. Koľko kávy denně vypiješ? Jednu, dvě. Vymenuj tři rieky tu v Česku. Řeky, já jim mám Vltava a dál nevím. No nevím, mě se na takové věci neptejte. Řeky, no, tak Orlice. Z čeho máš největší strach? Jaj, mamo, konec světa. Když přijde nějaká apokalypsa, tak to mě ještě jde od... To nemůžem povídat to slovo zprostě, či? Můžem? Či? Nemůžeš. No, tak píp. Kolko jazyků ovládáš? Romština, angličtina, čeština, slovenština, takže 4. Poznáš nějaký jazykolam? Strč prst skrz krk. Ukaž, řekni to. Strč prst skrz krk. Král... Jdeme dál. Co tě v životě motivuje? A co mě motivuje? Moje chyby. Když udělám nějakou chybu, tak se z toho ponaučím a jdu dál. Kdyby jsi si mal vybrat, tak skôr Goja alebo Marikle? Marikle, tak já Goja. Ne, že by, já jsem to ještě nikdy nejedl. Bojím se toho, ale Marikle mám radši. Máma mi je furt dělala.